Sério. Olha tu mamo. Alô, bro. Temos tá. Só sei gameplay. Só sei na rodina. A minha é Mrs. Drake, me reclamou. Alguém botou. Como você tá aqui? Já tem no rodino. Není to opravdu, jo? Ty jsou zůstu do hlubky. Ty zvuky udělal docela dobře, jako. Ty se povedli. A jak jsou ty, když jim zajímá pomoc? Zblázněný streamer. Skončil stream. Reklama. Já se k vám vrátím, až ta reklama skončí. Tak lidi, reklama konec. Měneme skonec. Kolik jsem získal? 30 minut. Tak to není moc dobrý stream. Tyjo. Stavu. To není gameplay, ale to je... Tyjo. Like. Poslední. Like. Delay. Dislike. Tak jo. OK. Jdeme dál. No. Zase gameplay bych dal. Ty, ale mě to hrozně baví. Asi kontaktem až reklamu, co se skončí. Lidi, toho už konec videa, já se s váma učím, zatím čau.